Ahoj Pařeně, zdraví vás Ruda z Pařanskýho ráje, vítám vás na dnešním streamu Red Dead Redemption 2, čtvrtý to gameplay. Před hodinou jsme dohráli třetí gameplay, navazujeme. Jo. Dneska jedeme dva streamy z této hry a samozřejmě s pařanskýma komunitníma českýma titulkama, které nám přeložila naše IA Maruška. Nastavím vám generování pařkonů, než začneme, můžete zkusit i své štěstí v pařanské loterii. Pokud napíšete do chatu vykřičník ahoj, tak můžete získat 10, 20 nebo 50 pařkonů a pokud jste členové tohoto kanálu, máte šanci mít i kolotoč, kde vám můžu vytočit až 500 pařkonů. Pařkon je virtuální měna, ta se na YouTube kanálu generuje zdarma sledováním živého streamu. Za pařkony můžete vyvolávat interakce do tohoto streamu, na webu Pařanského ráje jsou vypsané. Pořídit si za pařkoň můžete i stream na přání či merch. A jinak na konci tohoto streamu budete moci hodnotit a hlasovat. Je to zdarma, nestojí to žádné pařkoňy. A dáme potom této hře razitku a známku, ohodnotíme ji. Co se týče stahování češtin, tak ty vám samozřejmě povolím taky. Kdybyste měli otázky, jak češtinu stáhnout nebo tak, hned povím po intru. Tak jo, ahoj, já vás všechny zdravím a vítám, přeju hezký nedělní večer. Vidím tady Romana, Vendu, Davida, Ivo, Mariase, Michala, další, Varior hraje, Ivo Doležela, Kozáka, krásný Real Boy. Nemám to dopustit. Měl by to šlapat. Kdybyste chtěli vědět svůj stav pařkonů, tak se to zjišťuje příkazem do chatu. Pouze na YouTube to funguje. A je to příkaz vykřičník, mám to tu rád. Dohromady, bez čárky. Mám to tu rad. Jo? A jsme rádi, když to tady máte rádi. Teda. Čtvrtý gameplay. Tak. Já se pustím do hry a pak zjistíme, kdo vyhrál kolotoč a pak zatočím, jo? Já teď jsem akorát po flámu, získal jsem teda nějakou mapu, ale já bych rád se dostal ke svému koni asi, možná, že pomůže navštívit tábor. Já se kouknu na mapu, jak daleko ten tábor je. No, není to tak hrozný. Tam bude zřejmě i ten můj kůň. Tady koukáme do nějaká schránka. Poštovní úřad. By se taky mohli pak naštívit. To musí zaběhnout. No. Kůň je daleko. Já mám toho koně jako na druhé straně, ale já věřím, že se dostanu do toho tábora. Ale někdo je v pasti, někdo potřebuje pomoc. Někdo tady naříká. Jo, pomůžu. Je madam. Madam v nesnázích. Já to tady. Už běžím. Já nemůžu se skočit z takové výšky. Tamhle má pomoc, to je pomoc. Ježiš, pane. My legs all numb. Please. What happened? No, má nohy pod koněm, na to se nemusíš ptát, ne? Skolabovali kůň a zalehlý, chuda. Co kdybychom hodili laso a zavázali ho třeba? Já nemám laso. Já ho nemám. Well, this don't look good for you. Please, just help me, mister. To já bych ti rád pomohl. A mě to nenabízí. Zamířit zbraň můžu akorát. Jaký mám pomoct? I'll see what I can do.
Aha, musel jsem dát jako nápověda. Tam nemá být nápověda. Já se to asi napíšu. Tam má být, že to je pomoc a ne nápověda. Nebo nápomoci. To je špatně přeložené. Já si to snad budu psát normálně. Protože on to člověk může pak blbě pochopit. You poor, dumb animal. Oh, what'll I tell Mildred? Well, thank you. Dobrý, mám to poznamenané. It's selfish of me to ask. Tak jsme jí pomohli, no. Would you mind taking me home? Not sure if my leg will get me there. Přijmout. Sure. Be happy to. Really? Thank you so much. Do you know Valentine? I live there. No problem. Co je to ten pokles? We'll need to go on a horse. This is too much for me. My leg You'll can't handle the walk. You'll need to find another way. Oh. Well, fine then. Hele, já ji vezmu to. Thank you for your help. Much as you did. Já tě vezmu na záda, jestli chceš to. Už asi všechno. Kulhá, ale dojde to. Dobrý. Tady na mapě se nám něco ukazuje. To nic, to je ta řeka, tahle červená. Tak půjdeme asi dál teda. Chce s náma mluvit někdo. Až dojdeme do tábora, tam pokecáme. Tak už máme vítěze. Jo, koukám, že Pavel je třetí, má 10 taškojnů, to je pěkné. Michal je druhý, má 20 a vítězem je Lukáš Melichar. Ten má 50 taškojnů, Lukáš Melichar je pařanský člen. Tak moc zatočíme kolotoče. Tak, to je hodně štěstí, Lukáši. Tak. No, Lukášovi jsme vytočili nádherných 50 paskudů. To je pěkné. A já ti to jdu připsat. Takže budeš mít, co se ti to láme, 25, 68, 50, 2618. Máš to tam. Gratulky. Podíváme se, tady je to nějaký nedostavený nebo ohořelý. Tady to je ohořelý, tady se, no, třeba. Jeste, ale teď se můžu najít. Co to je? Řebří? Jo, to můžu. A tohle je co? To také se můžu najít. To nemůžu. To je Pavel. A už se blížíme k tomu táboru, už tam budu za chvíli.
To slyším asi vlka, tak. A co tady vrčelo? Se jdu dobře z téhle strany. Tady to vylezu. Tyba, tak to asi nevylezu. Ještě to zkusím jednou. To asi nejde to. To je strmý. Tak ne. No, jsme v táboře, super. Dutch, I need you to do me a favor. Nothing too serious. I need you to help Herr Strauss. I've been working hard, Dutch. I know, and I know Strauss's business is not too glamorous, but it pays. Please, son, for me. Já když jsem držel tu šipku, on ten kun stejně nepřiběhne, když je daleko. To, je to nebralo, víš. Vidíš, vaše koně jsou mimo dosah pískání. Nepomůže to ani podržet. A on ten kun se vrátí snad do tábora potom. Herr Morgan! Herr Morgan! Mr. Strauss? You busy, my friend? Why? I'll cut you in. Loaning? Already? You know how it is. People is happy to borrow off someone like me, but more enthusiastic paying back to someone like you. Of course. Who are they? Bude chtít vymáhat asi peníze. Chick Matthews works at Guthrie Farm. He's a hand, I believe. Mr. Roble, the small holder at Painted Sky, runs the operations there, badly. Miss Lily Millet is a ranch maid up at Emerald Ranch. And here was me believing Dutch's bluster about us helping folk. It's legal work, Mr. Morgan. Debtors belong in prison. We are doing them a favor. I'll make sure they see it in them terms. Put the debts in the deed box and try not to kill them. It's very bad for business. LS. Jedinci, kteří dluží prachy, jsou označeni LS. Vyhledy dlužníky zisky zpátky prachy. No, já bych to mohli dělat. Co děvčata? Napalujou se na sluníčku, jo. Jo, on by potřeba umej teda, voholit, to jste měli pravdu, že se o něj musím i trošku starat, že jo? Kdyby se děvčatům líbil, potom nemají o něj zájem. Tak ho asi trošku upravíme. Ostříháme ho trošku. Miss Morgan, you seem chipper, but where there's life, there's hope, my friend. And? Tady to mám, že jo? Tak, no ten vypadá, ty vole, to je jasný, že ty holky ho nechtějí. Tam Jones mi voholi. A nevím, jestli se vám bude takhle líbět. To jsem ho vofikal moc. No a umejte ještě potřebu. Pomádovej účes. Tyba, to vypadá, že mám méně vlasů. To nevím. To
Fakt vypadá blbě. Kde ho umeju? No ten klobouk mu bude slušet víc, to. Necháme mu klobouk. Jako pistolník. No, to už je lepší. Jo, ale už to vypadá docela dobře. Ten bobečej je, že jo? Aspoň nebude holky škrábat. No, boholeli hladce. Mr. Morgan. Mr. Morgan. Yes, Miss Grimshaw. One of the girls saw that friend of yours, Mary Gillis, sniffing about. Mary? Yes. I never liked that woman, Mr. Morgan. Funny business. Já zdravím Zbyňka, čau. Dneska se koupil Red Dead Redemption 2 ve slevě. Jo, tak vyzkoušej češtinu. A ty si koupil jakou verzi? Steamovou nebo jakou? You all right there? Sure. Tak co? Já jsem myslel, že budu něco dělat. Ale nic. Tak. Ještě byste se mohli najít, tady někde je to jídlo. To tam bylo, vezměte si. Tady můžu odpočívat pak taky, a to je normální odpočet. Well done, Arthur. You found the Irish Terrier. Sadly, he's just a younger version of you. Please don't say that to me, Dutch. Oh, it's true. It's true. Půjdeme vymáhat ty prachy. Ale teď už možná toho koně tady mít budu. Doufám. Ještě se kouknu na tohle, na Lennyho. To si můžu zahrát tři prsty filet. Zahrajeme? Co to je? S tím jsme se ožrali přece. That knife sharp enough, ain't it? Depends. Why? You feel lucky? Do you? Oh, before me, at least six generations were born in chains. And for the last 3 years, I've been running from every lawman and bounty hunter west of the Lanahassee River. So yeah, I feel lucky. I'm the living embodiment of luck. That is one way of seeing things. But I'm also scared. And in this game, do lázní se umej, jo? Ty jsou hned za městem u tábora, lázně. To je jako v tom... V Kingdom Come tam taky fungovaly lázně, aby vás umyli a všechno možné. Jak, jo, to je s nožem, to je hra. Já to zkusím, to doufám, že nepřijdu o prsty. Ty vole. Pařan Radek Federsl daroval 20 korun českých přes Super Chat. Budeš parit GOTHIC1 remake? Cestina by byla super. No, až vyjde, tak se na to podíváme. Mohli bychom. You watch him carefully. No, tak tohle nebylo tak těžký. Druhý kolo, jo. Tvoje se píchnu. To jsou blbý hrátky toho. No, už je tam změna toho. Třetí kolo. Už se bude asi střídat, jo. Ty vole, to mi to ne.
Dobrý, tak jo, tak to jsem asi jako vyhrál to. No hele, mám tady svého koně. Prý je to můj kůň, jo. Počkej, to bude ten druhej. Tenhle ten. Tenhle je ale taky hezký to. Ty vole! Nikdy nechoďte ke koně zády, ty vole, teď mi spadl klobouk, ty vole. Já takhle ztrácím klobouky, to. Tohle je můj kůň samozřejmě. To ty vole, ten mi dal. Vidíte to? To je vole. Nevěřte nikomu, takhle. Jenom svýmu můžete věřit, koně. Já se koukám na mapu. Budeme vymáhat ty prachy asi. Tady máme kousek. A ty lázně říkáte někde za táborem, jo? To tady někde bude označený asi, ne? Potom. Kdyby jsem se vykoupal, nevím, kde to je zatím. Bounty 45, jo. Doufám, že to není na mě, asi jo, nevím za co, teda. Tak, tady někde by měl být. Zkontroluji bouchačku. Když asi budeme potřebovat živý, jo, ne? A kde jsem nechal laso, taky nevím to. To se budu muset koupit, to jsem někde ztratil. Knock, knock, Mr. Rowe. Přeprosím. Kým jesteš? Nějaký Polák, to. Leopold Strauss. Where's our money? Leopold Strauss. Nie mam pieniędzy. God damn it, you don't speak English, do you? Budem wyrożować. Now, you remember where you're keeping that silver? Potrzebuję trochę czasu, znajdę ci pieniądze. Oh, still don't understand you. Where is the money? Gold, dollars. Nie rób tego. I have nothing. Zdravím všechny pařeny, děkuju za léčit. Nemá prachy, ale má něco jiného. Tak co to je? Yes. Tak prohledáme dům teda. Co tady všechno má? Longer I look, madder I get. Určitě najdeme něco cenného. Jsem také exekutor v podstatě teda. Speak English.
be something somewhere. You must have come here with something. To tam nic nemá. To je nějaký chudák, tebe. Hele, pařa nám poslal paskojny. Díky. To bude asi stačit. Já něco musím donést tomu, kdo mi dal zakázku, že jsem z něho něco dostal. To nemám pod matrací nebo tak něco, tohle. Pod polštářem, ať se nemá prachy. Že tady něco napsali, prohledat tady. Taky nic to. On se tady. Je to jasný. Sváně to zakrýval tělem. Tady to bude mít. No jasně. Zlatý slubní prsten. Dobrý, tak prsten jsme získali. To má cenu, je to zlato, no. Ty vole, snubní, teda. Asi všechno, teda. No, ale proč je to tam označený ještě? By to nezastřelil tam. Tam už chtěl nahnat strát. Ještě kouknu sem. Dobrý, tak teď už jsem prohledal opravdu všechno. Už tady nemá nic. Díky, spokojenost. Ještě tady něco. Starožitné hodinky. Jsem zrujnovaný. Tak, dobrý, tak teď už tady fakt nemá nic. Čili tady psal ještě vezměte si. Sladkosti. Mletou kávu, no to je dobrý, to si pak udělám. Tak já jsem spokojený, hele, díky za nákup. Zase někdy na viděnou. Já si to radši uložím tam, kdyby náhodou. Já nemůžu. Co si nepřátelé?
Tak, co teď? Teď už to uložit jde. Půjčování peněz a jiné hříchy dělám. Je to hřích? Hřích je si půjčit a nevrátit, přece ne? Zdravím, chcem se zpýtat, či neplánujete češtinu na Kerbal Space Program. Vím o té hře. A já jsem teď na Discord Pařanského ráje. Udělal sekci pařanské češtiny. A je tam kolonka, jakou hru si přejete. Tam to piš. Víš, tady na to zapomenu a to úplně je ztracený, jako kdyby si nic nenapsal. Ale tam, když to napíšeš, tak to uvidíme a prodiskutujeme. Možná i přeložíme. Víš? Chceš dát ten odkaz ostatním pařanům na ten Discord? Já pak na to udělám ještě samostatný video. Stejně ještě mám víc informací pro vás. Já vám to skopíruju. Je tam toho hodně. Tam můžete hlásit i chyby objevený, screeny, všechno. No. No, BioMutant taky. Všechno to tam pište, jo, do té správné sekce. V chatu to máte teď, jsem vám to poslal. Teď je na Steamu ve slevě 67%, tak si to asi koupím taky kvůli tomu Steam Decku. Protože já to hraju přes ten Rockstar, abych to ještě dal přes ten Steam Deck, abych mohl vyzkoušet. Už mám správný návod, dal jsem vám to i do ty češtiny, jak to zprovoznit na Steam Decku, jo. Abych to pak vám mohl udělat i video na to klidně. Tak, co jsem to chtěl, jo, na mapě si to. Já to možná koupím znovu, to. Já už to mám na Epiku, na Rockstar a nemám to na Steamu. Tak já to budu mít třikrát tuhle hru pro PC koupenou, originálně. Vidíte? No, to nechci. Co je tady? Nějaký prachy? By to byla taky tam vymáhat? Asi jo, asi tam mám vymáhat, no. To je kousek od sebe, tak jo, tak to zkusíme. Zajedeme tam. Tam jsme ještě nebyli, to je nová část mapy. Who's there? Coming in. Good to see you back, Arthur. Tyhle ty aféry každého jenom otravují. Já bych všechny ty internety a počítače zakázala. I know that. Jo, tohle je náš tábor. No ale my jedeme jinam. No hele, mohl bych počkat klidně do druhého dne, do rána, tady v noci, tohle. Přespíme. A pak pojedeme. To je rozumný. Zdřímneme si. Na Epiku to půjde přes tým. Zkoušel jsem to, jako spustil jsem to, ale jenom tu úvodní a nějak jsem se dál nedostal. A teď se právě tu přikazují ten řádek. A je to takový jako complication. Asi by se to nějakým způsobem dalo zprovoznit, ale lepší je to mít normálně koupený na Steamu a přes Steam, jo, to udělat. Přes ten Epic je to complication. Hodně her tam jako funguje spustit, jo. Když si nainstaluješ ten klient do toho Steam OS tam.
Ale zrovna s tímhletím je to takový jako dost problematický. No. Lepší je to mít normálně na Steamu, tam si můžeš potom dát i to ovládání, ty komunity a takový, jo, všechno. Takže. Proto si to koupím asi ještě jednou, když to je teď ve slevě. Mám to svýho koně. To bylo furt chlastá akorát. Já si asi dám taky pivo, když to tady vidím, že to chlastá. Tyba, jde si lehnou. Čili, kde mám koně? Tady ho mám. Watch was picked from my fobster. Na konzole ta čeština nebude, neptejte se furt na ty konzole, tohle. Už si snad děláte prdel už. Tamhle je ten můj. Pivíčko, pane? Jestli je. No, já si dopiju svůj čaj a pak si ho dám. Pak si ho dám. Rodo, nebylo by lepší dát anketu s názvama hry, než to psát pod příspěvek? Je tam hodně komentářů. Ano. Víš, ono to totiž je na dvě fáze. První fáze je, že to napíšete ručou a já to prohrábnu, odfiltruju a vyberu 5, na kterou vznikne regulérní anketa na hlasování. Ale ta anketa těch top 5 musím nejdřív z toho, co vy napíšete. Víš? A to udělám asi v pondělí. Jo, tak ještě furt sondujeme. Víš? Skok na koně, radši ne, tohle zase budu hledanej, týranej. Musíme být slušní. Pokud teda na mě nezautočí banditi. Jakože tohle to nevypadá moc přátelsky, nevím. Co mi vyhrožují? Nevyhrožujte mi, tohle. Vás odprásknu. Co on mají za keci furt, jo? Mě neštvou. Tam ty nějakým ještě podívám. Kašlu na ně. Máme svoji misi. Vymáháme prachy. Dáme kameru, ale filmovou. To je lepší. Já nevím teď kam jet, to by že je dobrý. Hey, Pavel, by si třeba Horizon Forbidden West, jo, a God of War Ragnarok. Jo, to tě sere. Že to nevyšlo pro PC, jo. Ono to vyjde. Ale později, víš, teď vyjde pro PC tenhle měsíc The Last of Us 1. Sony to bude pouštět, ale zpětně. Nejdřív to prioritou jsou konzole. Až se to tam trošku to
vyčichne, tak to pak portuje i na PC. Víš? Takže se toho dočkáš. Zatím si zahraj jedničku Horizona a God of War taky. To, co byl na konzoli v roce 2018. A to už si asi možná i hrál. Jo? Pak se dočkáš pokračuje. Až my budeme mít nový díl, tak ty budeš mít to, co už tady před dvěma lety bylo. No. Ale budeš to mít, to je důležitý. Já ten The Last of Us asi pojedu po třetí možná na tom PC. To se dá hrát furt, teď jak je ten seriál. Tak co mám chuť si to znovu zahrát. Byť jsem to před pár měsíci dohrál. Zeptáme se slušně. Ichik Matthews. Oh no, no, not me, sir. That's the greenhorn over there. Jenom jestli nekecá. A už tam utíká to. Rychle na koně to. Get back here. You owe us money. Tebe, kde je? Tam. Já nemám laso, ale. Tak střelíme do koně. Ty vole. Budu se střílet. Střelím do koně, nesmím ublížit jemu asi, a jinak ty prachy nedostal. Chudák si tam to kůň. Máme mapu pokladu. Jo, takhle se otvírají ty mapy. Já to otvírám na levou stranu, to je deník. Jsem na pravou. Ve stromě je to schovaný. Mapa Čikova pokladu, tam najdeme ty prachy. To. Kdyby se mi něco stalo, můj pozemský majetek je uložen zde. Ty vole. Takový nějaký velký strom. Tady po, tohle je jednička, dvojka a trojka. Jednička ukazuje, že tam to je asi řeka možná. A je tam strom. V tom stromě to schovaný. Ty vole, to nenajdu. Já si to vyfotím, hele. Já si to vyfotím a podívám se potom přes ten mobil na tu celkovou mapu. Třeba budu chytřejší. Tam jsem si dal mobil, ale. Musíme najít ten poklad. To trošku zvětším. Já si z toho můžu udělat stojánek, takže si to položím na stůl. Jo, normálně. To si to tady jako položím. Budeme to hledat. No.
Nevím někdo, jestli půjde čeště na Steam Decku přes Epic. Zkus to. To jsem neskoušel. Ale na Epicu ji mám, to taky můžu zkusit, no, ale... Přes ten Rockstar je to complication a na Epic nevím. A teď je to ve slevě na Steamu, tak si to když tak kup znovu. Kvůli Steam Decku. Teď to nestojí moc. Na Steam Deck to funguje. Teď v tom novém návodě, co si teď stáhneš, bys to měl rozchodit. Tak. No, ruční korekce je samozřejmě potřebná, proto ji děláme, že jo? To je jasný. Luboši. Jděte do oblasti zobrazené na mapě. Okay, mapu. Znovu otevřít mapu. To je tahle. Tady si dáme tuhle mapu. Tady máme něco. Cíl. Hele. Tak sem půjdeme. Tam možná najdeme ten strom. Je tam napsaný cíl. Koukám, jestli to není tenhle strom, ten asi ne. To bude nějaký větší. Tenhle to je. Tady je nějaká díra. Ale to jsme naše rychle teda. Kolik to je prachu? Čekovi dlužné prachy. Máme to. Teda to byla rychlovka. Jsem čekal, že mě to bude trvat díl. Ten strom bude vidět na 100 honů, vy. Taky byl vidět, no. Tak si to uložme. A ještě máme další pohledávku, kousek odsuď. Tady. No, tahle ta práce ještě v téhle té době byla taková dost riskantní teda. Musela být asi dobře placená, protože vymáhat prachy na divokém západě, tyhle. Jste museli být hodně dobrý teda. A to my jsme, že jo. Said you love Lily. Where's our money? What? The pack máš prachy. It's payday. I'm sorry. I don't have it right now. Well, nikdo nechce dávat peníze, že ne? Problem, don't we? Cooper, give him what you've got. I ain't giving him nothing except a lessening. Damn Myers! Son of a bitch. Yo. Tak.
co mi krývám, no, tady. Ještě do něj okrást. No. Třeba ty prachy bude mít u sebe. Dobrý, já si jsem to získal. Teď si sebereme klobouček. Uklidníme madam, že se nic nestalo. To jsme ho dobře zřídili. Svědectví, já se musím zdrhnout. To. Nechaj na koně a pryč. Už jsem hledá nahlášen zločin. Teď musím rychle z toho místa. Dokud to nezmizí, že jo? Musíme pryč. To. Dokud nebude hledání nakonec odvolaný. Už to začíná mizet. Teď se schovám. Chvíli počkám. Myslím, že už máme asi všechny dluhy, to byly tři jiné, jenom. Ryzen mám procáknu, je to napsaný na YouTube, tam informace, záložka, ta poslední vždycky napravo. Tam se dozvíte, z čeho streamuju, z čeho hraju, z jakých konzolí a tak. No, tady si můžete stáhnout český titulky, vykřičím cestěna nebo cestěny dohromady, zjistíš, co stáhnu. Dobrý, můžu pokračovat. Já si dám pryč tu značku, já ji tam mám furt, jo. Už nepotřebujeme. Tak. Co tohle? Vrátíme se do toho tábora, aby jsme mu to předali, ne? Co nám dal ten kšef? To není ten tábor. To je poštovní úřad, kde byl ten tábor? Nebo si vybereme úkoly ručně tam. Třeba je to možné. Tady je ten tábor. Třeba. Nemůžu tam rychle cestovat, to nejde, že ne? Já můžu přispět k táboru nějaký prášule. Nebo tak. Tedy, to je ono, on se ty prachy, no. No, to je ono. Sem si to dáme. Tak. A rychle se tam cestovat nedá. Nevím, tam zajedeme. Teď to je taková cesta. Dlouhá. No nedá se nic dělat. Jdeme mu to vrátit, ty prachy. Zdravím Daniela, čau. Pěkný večer taky přeju. Něco se Beanovi nezdálo. Na koni je to rychlý, tam se zakolpou. Tvůj koni je špinavý, to způsobí, že jeho zdravotní jádro jo, není v té formě. Tak co s ním? Umyj svého koně nebo jed na něm přes vodu. Hele, přes vodu jo. Kde je voda? Koupeme ho. Špinavý, já bych taky potřeboval vykoupat. Podíváme se, kde je voda. Tady nikde není, tohle. To je až tady. Tady je nějaká řeka, tady. Tak daleko. Co to je?
Pařan Gamer XXL daroval 9 korun českých přes Supercha. Díky. To tady je asi voda možná. Tak kousek. No my jedeme sem. Sem jedeme, no. Ta voda je až tam. Tady zrovna žádná není, tak to je jedno. To máme ještě pěkný kus, teda. Tak koupání nebude teď. To je vyschlý. Jsem si říkal, tady by mohla být. Tady se asi kůl nevykoupe pořádně. Tady možná ještě. Musím. Tady možná trošku. Aspoň ty nožičky, ať má čistý. Michal má připojený DualSense na počítač a přesto hraješ, jo. Pro doma máš sociální cítění, viď? No nevím, no. Když jste na mě před chvíli koukal, jak jsem vymáhal ty prachy, tak jsem zas tak velký u toho Poláka cítění neměl teda. Ale je to v rámci úkolů, tak se to udělat musí, že jo. Je to taky práce. Jsem mu sebral zásuvní prsten, tyhle. Byl na to docela citlivý, na ten prsten. Ale že ho kopne. Koukejte, že ho kopne. A to očekával. Ty vole. Jsem to věděl. Ty vole. Tak teď ho můžu okrást. Protože on je bez sebe úplně. Možná, že ho zabil i. Okradem. Ty nejsou žádný svědci tady nikdo. Ty vole. No a hned jsme si... Oživovač pro koně nějaký. No něco. Prsten se stříbrným, hele, prsten i... Tyba doufám, že to není svědek, že ho jsem ho loupil. Bych ho musel odprásknout. Vypadá, že ne. Co si říkám zrovna, aby mě nikdo neviděl. Víte, já mám čistou karmu. Valentine. Tímhle směrem. Je ty kaňony, to je krása tohle. To je hezký. Myslel, že ta kamera nějak to zazumuje a ona nic toho. Nějak to tam nenabírá do toho hledáčku, to si to raději takhle projdu sám. Je to hezký. Tam zase zasněžený hory. Thank you.
He's back. Dáme se. You staying out of trouble? Of course I am. No, problémy dělat nechce. To necháme být. Tady Pavel se ptá, když nainstaluje češtinu, tak mi nechce se spustit hra. Nesetkal se s tím někdo? Tak jsme v táboře. Campu. Pohledávky campu. To by mělo být campu. To si taky napíšu. You and Arthur. You okay, Arthur? Já tyhle drobnosti, co najdu, budu opravovat sám, vždycky, než tu češtinu pustím. No. Vždycky editor udělá to hlavně, já to zkontroluju a tyhle, co jsi si napsal, tak to tam dodělám. A kde máme toho, který nám dal ten úkol? Hey, you gonna join me here? Be glad Dutch didn't send you back to Blackwater. Brnej. Ne, tady jsou i děti, jo. Jedna z malá her, kde jsou i děti, to. You happy to have Uncle Sean back? Yeah, I missed him. Well, that makes one of us. Co to bylo? Odbyla se sklenice. To je tenhle. Oh, damn. What? Forgot to drop some of that loan money in the box. Thank you, Mr. Morgan. Thank you. Don't worry about it, Reverend. I made a fool of myself again. We've all done that, Reverend. I'm bitterly ashamed. Už je střízlivý, to je dobře. I am. Já ty prachy mám asi dát tam, jak mám ukazujou ty peníze. To jsou peníze táboru. Já to tam uložím. Tady dejte všechny dluhy, to je ono. Sem se to dává. A nějaký podíl jsem z toho získal. Ještě můžu přispět ze svýho i. Dát peníze. Přispět kolik? Dáme symbolickou $1. Už se neřeklo. No, budeme mít lepší karmu hned. Podíváme do účetní knihy, kolik tam máme celkově těch prachů. Celková částka, hele, tady taky nemáme znak částka. To je výjimka teda. A příspěvek, tady to není, no. Ono s českýma znakama je všeobecně problém, jakoby. Počešťování, proto spousta her je psaná bez záčku. Že to musí ruče přepisovat. Je to dost velký problém, no. Málo která hra podporuje český fonty a diakritiku. Tady si můžu i koupit něco. To můžu koupit do tábora, já do tábora můžu nakupovat normálně, ho vylepšovat, kurník, aby měli slepice, vajíčka. To je hezký, já to tady zvelebím. To je něco levnějšího. Munice, zbraně, doplnit zásoby za 6, to bych mohl.
už to nepotřebuji. Plnění zásob. Získá více toho, co už máme? Už máme. Čerstvé ovoce základní za 24. Já to koupím. To. Ovoce. A pak léky ještě. Zvýšila se kvalita množství potravin v táboře. To je hezký. Tady Lucka už prodala PlayStation VR jedničku. Jo, za 3,5. Our accounts are up to date. Sad sacks, a lot of them. Good, very good. My pleasure. Well, if it's pleasure you're after, there is one other. This farmer preacher fellow I met in Valentine, Mr. Downs. The opinionated little do-gooder? Yeah, I know the one. I certainly know the type. Thank you, Herr Morgan. There's no need to thank me. Like you said, it's pleasure I'm after. He's more slippery than he seems. I've tried being polite. Don't take any nonsense. Nonsense? Me? If he doesn't have the money, beat him. Well, I usually do. I know. I know. No, máme tam háčko, já bych šel teď na háčku, aby jsme nedělali jenom ty vymáhačky peněz. To je hezký, ale to vždycky tak třeba jednou za čas. Toha máme tady rovnou. Chce se mnou mluvit Ozeáš, tak pokecáme s ním. So, what do you think it's gonna be like? Tahiti. Can't even picture it. All of us, a place like that. Me neither. Budeme lovit, jo. You wanna go hunting? Budeme lovit medvěda. What are you hunting? An elephant? To by mohlo být pěkný. No, I saw a huge kup slepice, jo, slepice. Ty byly drahý. Tak já pak příště koupím, až vydělám prachy. Tomáš se ptá, jaký mám počítač, když to hrajou na ultra ve 4K. Já ti dám odkaz, kde to je napsaný. Jo. Me too. It's been a rough couple of weeks. You need anything? I don't think so. I got all I need. Let's go then. So you still ain't replaced Boadicea? Nah, I miss her. She was quite a horse. This one's okay, but ain't no Boadicea. I've been meaning to offload this big Shire horse for a while now. Unruly bastard. Máš to v chatu, ten vodka. Some big loudmouth bastard tried to rob me, was out riding, so I... Well, you know how it is. I see. Let's take him to Valentine. It's on the way. Sort of. There's a decent dealer there. We'll unload him. You could buy yourself a new horse. Put your saddle on them. Let's get going. Juraj se ptá, jestli updateujeme češtinu i pro Red Dead Redemption 2. Ano, dneska zrovna vyšla nová verze. To ti můžu poslat, aby si věděl, co tam bylo, jak se to dělá a všechno. Tak. Jsi to asi nepustil. To je dobrý, když se občas podíváš na tyhle informativní videa, nebo na Discordu jsou. V sekci pařanské češtiny to najdeš taky. Tam budeš v obzoru. Co budeme překládat, co se přeloží, jaká aktuální verze vychází, co se tam udělalo. Všechno budeš vědět, jo? Tak, odkaz jsem poslal. Dozvíš se tam všechno. Tak. Já potřebuju na to svůj koně. Já musím sundat sedlo, aha. Tyvo, musíme tam dát jiný. Já to dám na tohle, ty vole, ne, já pojedu na takovouhle koni. To mě zabije. Já nejsem na ní zvyklý, na tohle černý otevřít. Já na ní ani nevylezu. Takový zabiják. To je myslím ten kun, co mě kopl, ne? Minule. Mě málem zabil. To je asi on, ten byl černý. Some beautiful saddles.
I used to have a real nice one. Yeah, what happened to that? Got stolen outside that saloon in Deer Creek. I remember now. Just about. That turned into a long day. Ten odkaz jsem poslal do chatu, to je pro všechny. Tady píše pařán, abych ho dal všem. Teď jsem ho dal všem. Proč mám ten obraz tak zelený? Nevím, mě nepřijde zelený. Vypadá dobře. Můžu tu barvu stáhnout, jestli chceš, já myslím, že je dobrá. Lenny and Jenny could never have worked. That's like Arthur and Martha, or Bill and Phil. Yeah, maybe you're right. Does feel a bit like our luck died with them too. Nonsense. Já to hraju v HDR-ku, víš. To vypadá pak jinak, než když to hraješ přes PC bez HDR. You found a way to offload those Cornwall bonds yet? Not yet. They're still very hot. Ty barvy jsou živější a je to kontrastnější. Don't let that big bastard get the better of you there, Arthur. Hey, he's all right. A jsem v přírodě, všude je tráva, protože je to zelený. Připrav se na medvěda, no, to přijde za chvíli, no. Mám si koupit koně, já myslím, že tohle se nechám. Ty jo. Si vybereme nějakýho. Se musím pokecat tady. Nic. Ty bláho, to je grafika. Wow. Ty jo, tak tady se natáhnu. Boratovi se tu líbí. Tak. Kupuje se ten kůň tady teda? Hey, fellers. Hello there, mister. Možná tenhle. Hello, mister. Hey, howdy, sir. To ne, musíme dovnitř. Si vyberu koně a odjedu na něm prostě, jo. Musím toho koně. Vezměte koně. Jo, já ho musím vzít do stáje, ty vole. Aha. Hey. How can I help you? I'm in the market for a new horse. Something strong and fast. Yeah, well, you're in the right place. I got some beauties in at the moment. Yeah. And what about this one here? Yeah, you looking to sell? I show you. You got papers? No. No papers. Well, of course, that's gonna affect what I can pay. But your luck's in. I got a fella who's been looking for a decent workhorse like this for a while. He'll pay a good price. Otherwise, I can always stable him here for you. Here, take a look. Tak a teď se můžeme vybírat. Tohle můžu prodat nebo ustájit. Na další koně.
to musíme dát stáj. Tenhle je drahý to. A tenhle je nejdražší, na ní ani nemám. Tak tenhle je za 150. To. No a ten, co bych prodal, za kolik ho prodám? Tady jsou informace. Mezi náma tenhle je dražší a tenhle je lepší, ale tenhle stojí 450, má menší rychlosti zrychlení, tenhle je dobrý. Tenhle je výborný až doslova. Já ho koupím. Jak se bude jmenovat? Můj kůň. Teda. Nazveme to třeba Pařaňák. Tak Paraňák. Třeba to je blbý. Já to nechám. Našeho Pařaňáka. Ještě nějaký služby. Počíme tady sedlo. Je to rozdíl v tom sedle? Kolik to stojí, to sedlo? Jaký žlutý, pařanský. Ten co dobrý. Vylepšené. Počkej. Vybralo se to? Já už na to nemám prachy, já mám jenom 67. Teda. Aha. Tohle doufám nestojí prachy, taky to stojí prachy. Trošku jsem bílou. Já nechám to, co má asi ten ocas. Ty vole, tady má ještě tohle. To je uchylný. Kate Sop tam má upletený. Necháme přírodní. Nebudu ho hyzdit. Služby. Balíček pro péči o koně. To už nějaký balíčky mám. No, můžeme se ho koupit. Tak, dobrý. Já to nechám. All right, partner. You got yourself a deal and a fine new horse. I hope so. Well, I don't sell anything other than good animals. You have my word on that. Co ten černý kůň? Ten jsem neprodal. Ale je s papírama, je to dobrý. And some treats. Appreciate it. All right, you. You treat this fellow well. I know he's gonna look after you just fine. Not bad, Arthur. You happy? I guess we'll see. Tak pojď tak dám. Ten černý asi se objeví zase v tom táboře, když se ho neprodám. Myslím, že tam bude. V tom našem táboře. Are you gonna mount that new horse of yours or not? All right, let's get going. We got quite a ride ahead of us. Tenhle by měl být rychlejší, no. Je dobrý. What's this lake we're heading for? It's called O'Cray's Run, up in the mountains east of Cumberland Falls. I just hope I can remember how to get there. Back into the mountains? I sure didn't figure on that. But this time we're doing the chasing. So how are things with you and John? Fine. Hans, prosí o radu, napiš, co potřebuješ. Zdravím Sandokana, ahoj. I've spoken to him many times. He knows he did wrong. He just wants to put it behind him. I'm sure he does.
Running off on that kid is one thing, but there's a code. He knows that. He ain't Trelawney. Dutch and you pretty much raised him. I know. But it's done. Has been for a while now. Plnokrevník má o hodně lepší. Okay. I think we need to get right up here. Statusy asi myslíš. Staty. Jasně. No tenhle je dobrý. Není to žádná živá konzerva, nebo jak jsem říkal. Moonstone Pond. We're going the right way. To je s papírama. Čistokrevnej. Musíme občas nakrmit ty koně, no. Udržet LB a stisknout RB. Jo, a tady je obnovuje zdraví a tohle pro koně. No. A to dávám sobě, ale. A pro koně. Look there. Rabbits. Maybe we should catch one to cook. Sure. Try and shoot one. You don't want to use anything too powerful on a small animal like that. Just ruin the meat. Slyšeli jste to? To asi zařval medvěd. Yes, and obliterated them with a shotgun, if I remember right. Máme ulovit zajíce, jo. Jdeme na zajíce teda. Asi bych možná bez koně, ne? Nebo se střelíme ho takhle. Tady. A to byla rychlovka. Stáhneme ho rovnou. Ty vole. To má asi sílu takhle to stáhnout jak nic. A co to maso? To bebe taky ne. Tam přece nenecháš. To bych chtěl udělat tábor teda, ale opit co? Přijďte, filmová kamera, to nechci. Zvířata, zatím jenom králíka tady mám. To. Laso. To mi chybí ten nabit. Jak se vytvořím ten tábor? Já vím, že tady někde to šlo, ne? Ohniště. Nebo to teprve se naučím. To se možná teprve naučím. Dobrý, hele, já jsem si toho králíka pověsil také na koně. To je dobrý. A je to. Pak jsou upečen. Uděláme tábor. Teď jsem to chtěl akorát navrhnout.
kolečko předmětů. A už se nám to tam objevilo. Nová ikona. A táboříme. Cook that rabbit then. They're delicious on an open fire like this. Fine by me. Zobrazíme nabídku řemesel. Pečeme králíka. To nevypadá na králíka, ne? To je asi už odkrojený. You want some of this? No, I'm fine. I don't like eating this late. Okay. After all that. Takhle jsou v obchodě některé zbraně zadarmo. Píše Ivo, podle verze hry, jo, nebo co. Já mám tu deluxe, nebo co, tu nejlepší, jakoby. Zkus VPNko, no. Jestli se nemůžeš připojit. Well, we better get some rest. I want to be up at first light to find this monster. Já všechny ty vaše problémy, co máte s tou hrou a spouštěním a tak, pak napíšu do další verze, budete to mi v tom textáku, pro ty, který narazí na nějaký neduch. Jo. Sleep well, Arthur. Tak jdeme taky spát. Do rána. You better be worth all this. Musíme být na medvěda silný a vyspalý. Pokud bys si chtěl lepšího koně, nejlepšího ve hře, tak si najdi videonávod White Arabian Horse, nějaký arabský bílý kůň. Jo. Dobře, no, zatím nepotřebuju. Co mám stáhnout za program, se ptá Hans. Tu naši češtinu, to mi je i ten textový soubor. S návodem, víš? Patrik toho koně arabského chytal v horách. Pěkně těžký to bylo, jo. Can you mix up this bait for me while I finish packing this up? Fish? Berries. Tie it up in that rag when you're done. I hope you know what you're talking about. I grew up in the mountains, Arthur. I was virtually weaned on bear meat. Já tam mám jenom nabídku řemesla, jenom toho králíka, že? Nebo víc. Péče o koně, to nemám nic. Tady jenom tohle. Můžu ještě návnadu na dravce vyrobit. To vyrobíme, to budeme potřebovat na to medvěda asi. So we can get going. Okay, I think I got this done. Good. Pack up and we'll get going. Come on, grab your stuff. Let's go. Uhasíme to a jedem. Okay, let's go. Jirka se taky nemohl připojit tady na ten Red Dead Redemption. Tak vyřadil router, připojil to přes net do PC přímo a vše už je OK. Ono s tím bývá někde problém, no. Já teda žádný problém nemám vůbec. Mně to funguje normálně všechno. Every day. Did you two ever think about getting out of the life? Yeah, we did briefly. You don't remember? Guess you were still young. Didn't last long. I drifted back into it. She understood. She knew what I was. I remember you not being around for a while, but things were looser back then. Truth is, there's never really any getting out. And staying in, it's hard. You know that.
but Bessie and I made it work. Why? You thinking about getting out? Me? No, of course not. Listen, if Dutch's grand plans work, and we can make enough money to go someplace new, really new, maybe we can all have a new start. Anyway, for now, let's try and chase ourselves a bear, shall we? Let's look by the water here, see if he's been fishing again recently. Look for tracks, dung, bones, any sign of him. Funkce orlí oko. Tyjo, stopařská. To funkce. Well, there's some paw marks here, Jose. They showed them big enough. Good. Let's hope it's him. Kudy šel? Tady, tudy. Can you tell me where you went? Orbe. This way. Tracks going to those trees. Must have been left by our friend, I reckon. Come on, see if there's anything else. Tady něco budeš. Tady se vykadil. Looks real fresh. Reckon he's got to be close. Vypadá svěže, tak tu byl před chvílí. Není to tak dlouho. Stopa končí, jo. Looks like the trail ends here. We lost him? For now. A little optimism, Arthur. Well, what do you think? I think we split up and get dělám streamy na psem, dělám zrovna zítra bude, hele. Představ si. Michalovi. What do you think? Použít návnadu. Použijeme návnadu, když jsme si vyrobili. Vyzkoušíme to s tou návnadou. By those boulders up ahead, looks like a good spot for it. Zítra bude stream na přání. Max Payne 3. Po 20 hodin. Abych si měl vzít na to medvěda nějakou pořádnou bouchačku. Ty vole. Já mám tu pořádnou bouchačku na tom koni. Já si to vyzvednu. Počkej. Tohle chci. No, to bude ono. Tímhle bych toho medvěda snad mohl skolit. Ten kůň bude běhat za náma takhle. Brašna. Tu návnadu mám vybrat. Co jsme vyrobili. To bude ono.
We should set it up by those boulders at the bottom of the hill. Now we wait. To pojď, musíme se schovat. Okay, boy. Tě nechám tady. Tady zůstaň to. More or less. Big scar down his face. Hey, did that bait look okay to you? I think so. You're the expert. Ready with your gun there? I'm good. You okay? You seem nervous. So do you. I'm fine. Let's just take a look at that bait. Sure. Come on. We only just said it, Jose. I know, but we need to do this right. No nic, no. Nepřišel. Let me add here. Got your knife? Ty vole. A je tady. Easy. Do prdele. Ty vole. To jsem mrtvej, ne? Utekl. Kde je? Se schoval někdo tady. You're fine, old man. Nezraněnej určitě. Ne, dobrý. Fuj. Thank you. Jsem myslel, že ho rozpárám. That was fun. You know what, Arthur Morgan, I'm a little old. Michale, vyvolal jsi s tom, musíš se vyvolat ten příkaz, víš? What is it? It's a map. To se ti pak strhne a koupíš si stream na přání. Já nevím, jak to je teď. Vykřičník. Něco. Vykřičník 2000 stream, nebo tak nějak to je. Cemet, ten medvěd. Na webu Pařanského ráje klikem na Pařkoň zjistíš. Ty příkazy. Pobyt. Jdi s Hosou, jdeme s ním. Já jdu s tebou. Počkej. Co ten medvěd? To jsem měl to, ne? Stopovat. Půjdeme ještě na toho medvěda. Nebo se to zrušilo. Let's see if Dutch gives us any crap about disappearing like that. I don't need another week. Ty vole, jak to je s tím úkolem? You gotta be out there making money. Dá se to načíst, to už asi nejde to. Mám to načíst tohle zpátky. Automatické ukládání. Jsi měl zůstat. A to je asi hodně zpátky. Nevím. V jakém to je čase? 21.06. A teď mám 21.40. Ty vole. To bylo ještě ta mise úplně předtím, to je špatný. Jsem měl zůstat, no. Já myslel, že on půjde taky tam. Tak jsem řekl, půjdeme spolu. A, jsem měl zůstat.
Tak jsme nechali medvěda žít, to. Mise splněná. Tak jsme ho nezabili aspoň. Jsou už skoro chráněny zvířata a to. Jestli budu dělat recenzi na nový Xbox. Kdy má vyjít, prosím tě. Na všechny nové konzole dělám recenze. Až vyjde, tak udělám. Tak jsem dělal na všechny. Series. SX, Xbox One, no klasický X taky, 4 Xboxy jsem dělal. Kolik máme hodin? Já vám dám hlasovačku, abyste to ohodnotili. To mě mrzí ten medvěd, to. No, to se tak blbě ukládá, že to bysme fakt museli hrát celou hodinu zpátky. Třeba bude ten medvěd na mapě. No, já si nemyslím. Já ani nevím, kde jsme to byli. To. Tady máme nějakou pohledávku. Určitě na medvěda zase někdy kápnem. Tak pak nějakého složíme. Tady by se mohli zkusit tohle. Koupíme ty slepice? Hele, jste říkali, že slepice jsou dobrý. Nějaký prachy ještě mám. Koukneme do účetní knihy. Kurník 140. Jsem to koupil. Budeme víc guláše, tak díky tomu. No. To bude fajn. Tak já se jdu rovnou pro guláš, ale. Já vám dám hlasovačku, abyste to ohodnotili. Zase. Ještě chvíli budu hrát. Vykřičník Water Mezera a číslo 0, 1, 2 nebo 3. 0 je nejméně, 3 je nejvíc. Posílám vám pravidla do chatu, kdo to nezná. Nestojí to žádné paskuny, je to zdarma. Tady je nějaký tarčík u tohohle Charlesa. Jít na lov. Se zase mohli vyrazit na lov. Já se nejdřív najím, ale hejte ten kurník, co jsem koupil. Jedna slepice, tolik prachu to stálo, máme jednu slepici. Z toho má přežít celý tábor. To nevím teda. Tady se můžu najít. Jsem vám přispěl tolik na tábor a chtěl rád bych se najet. Tady se můžu umýt, ne? Někde u sudu třeba. Ne, tady ne. Teď potřeba hygienu taky. Mr. Morgan, you saved my life and I'm... Well, I'm very grateful. Tady se asi najím. Don't mention it, River. I made a fool of myself. We've all done it. I just... Tady občas bývá ten guláš pověšený, že jo? Já on bude furt kecat, mě nezajímáš tohle.
You goddamn degenerate. Nalít si, hele. Jsem aspoň nalijem to. Teplej čaj, když už nic si měl. Tak pojedeme na tu misi. Co ty tady máš? Ty tady vaří, že jo? Něco. Tvorba upgradeu, co to je? If you could give me some leatherworking tools, I can make some rugs. Můžu vylepšit aktovku, jo. Okay, mám to zamklý teď všechno. Já si můžu přidělat lepku aligátora klidně. To si tam můžu dát. Dáme si tam ty parohy, tohle. To nejde teď vyrobit. Nemám všechny ingredience, potřebuji mít ty ingredience. To jsou taky poloviny. Jdeme pro koně. Jo, já, nebo ten lov? Třeba bychom ten lov a pokračovali s medvědem zase. Půjdeme na lov ještě. Michal daroval členství v kanálu někomu, jo? To je hezký. Tony dostal členství od Michala. I saw a couple of long way off. Good luck. You want to come with me? I'll show you how we hunt one. Sure. Why not? Mount up then. Let's go. Já se vezmu taky svého koně. No, it was before my time, of course, but my mother used to tell me stories of how her tribe moved with the bison. They lived almost as one. The bison went, my people went. And they were the center of all life. We couldn't survive without them. They provided us with everything. Food, clothing, shelter, tools. There was a lot of respect. Huh. I don't remember much of my childhood, but I think my people... Well, we pretty much moved with the whiskey. Well, my father did that too. Let's try over here, to the left. Tady Tviták se ptá, jestli ještě dneska bude další stream. Nebude. Tohle ještě pojedu možná 20 minut ještě. Tady půjdu na lov a možná ještě udělám tu zakázku. Hej, my budeme lovit bizony asi. Nebo co to je? To vypadá dobře. A pak ještě tam chci tu zakázku jednu vymáhat, ten dluh. Co mám udělat? Mám jen sundat jednoho bizona. Dobrý, jednoho jsem sundal. To stačí, tolik masa zase nepotřebuje. Stáhneme. Easy boy. Gotta be done. Good job. Stow that on your horse and mount up. I wanna. I'll check something out. Náklad. Samé, já to chci dát na koni. Ježíš, pojď sem, ty vole. Počkej mě, ty vole, neblbni. Já jsem mu dal příkaz super, kdyby.
A co to zbytek masa, tyhle je to nejhlavnější? Co s tím? Naložit. Okay, let's go. No a co se zbytkem? To tady necháme? Teplý tvání. No to je asi všechno. Indiáni by z toho žili měsíc, z toho maca. To. Tady vidíte, jaký to bude jenom pro kůži. Je to smutný. Pršiny si to sežerou. To byl hnus, viď, Lucko. To. No, podívejte tady, to je. Look. Bison shot and left for dead, it looks like. Ty jsou ještě horší, ty se ani nestáhli. Ten kožík, mi aspoň jo. I say we follow him. Alright, lead the way. Vítr, ty nejlepší. To jo. No, they've been shot. Don't know why anybody would just leave them here to rot like that. Já bych ho chtěl streamovat někdy. Zase. Look, another dead bison on the hill to the right. Come on. Shot and left for dead again. But this one looks fresher. There's a camp there. I'm gonna take a look. What a damn waste. Jsem dal ten lovecký pohled. Já už se předměty neunesu, já je nemůžu vzít, to vám. Tohle ještě můžu, merouty. Logs haven't gone cold yet. Maybe half a day since they left. Bison's been dead about the same amount of time. So what do you want to do? They could still be in the area. Let's get up higher, see if we spot anything. Najdeme ty, co je postříleli. Jsou zhruba půl dne vepředu. This way. We should have a good view from up here. Okay. You see anything? Arthur, look. Smoke to the north. Kous? Let's go check it out. Tamhle je kous. No, tak to bude jejich tábor asi, kemp. Bych mohl se podívat tím dalekohledem, ne? Tam on jde to. Pojď, jeden. Tomu kouři. Bastards. Killing for fun. Think we can talk? I don't kill for fun. I kill when I need to. Look,
Musíme jim říct, že takhle se to nedělá. Zastřelit zvíře a nechat to tam. Did you fools shoot those bison? What's your problem? I said, did you fools shoot those bison? Calm down, you black or red bastard, whatever the fuck you are. Did you shoot them? Yes, we did. We shot them bison, we'll shoot you too if you don't get. What business is it of yours? What? We... It's that business of mine! Good God, you're crazy! That's a scene to part out, though. I got a family. A family. Don't shoot me. Stand back, Charles. I'll get you some answers. Jsou pytláci, no, tohle to. Vyslechneme si ho. What the hell are you doing? Why are you killing those bison and leaving them to rot? I don't know what you're talking about. Tak ještě. God damn it, tell us or you're dead. Oh, okay. We were paid to kill as many as we could. To make it look like it was Indians. Jo, hází to na Indiány. Ty to právě nedělají tyhle věci, ty vole. Ty si to váží toho masa. Ty vole. Damn right. That's what he deserved. I've seen enough of this. Ty skončili jako ty bizoni. Okay. To je karma. I'm gonna see if there's anything worth taking from that camp. I'll catch up with you later. Dostali za to zaplaceno, aby to házeli na Indiány, no, že to dělají to. Co se vyrobíme tady? Prvotřídní hovězí, ale nějaký tyhle. Steak nějaký. Sníme to, sníme to. Je svěží. Už mám moc předmětů, já mu to ignoruji, musím to snít pak. No co to je náš kolega, to už je konec mise nebo co? Co jo? Tak jedeme ještě ty prachy vybrat ten dluh. Jako poslední mise. Dneska. To mám vybraný. Stačí tam zajet. Já předpokládám, že je to ten bůh. Mělo by to být. Za mě Red Dead Redemption Online je zábavnější, jak celý GTA 5 dohromady, jo. Bohužel se na ní Rockstar vyprdl, proto je tam nedostatek obsahu. No, protože on, víš, to tak funguje, kde víc toho jde peněz. Je víc hráčů, větší zájem. Bohužel je to GTAčko. Takže se začali soustředit víc na GTA. Tohle jim tolik online nevydělávalo, tak tam toho moc nedávají navíc. Víš?
To je nějaký nebezpečný tohle. Kolik jich tam je? To? Tebe, já jsem sundal, ještě jeden. Dva ještě. Klid. Asi jo. To mě jenom mě napadli. Vrátíme se k tý mrtvole tam aspoň. Bych měl by víc. Ještě nevidím co. Tady je křížek odznačený. Tak aspoň tohle prohledám. Nějaký lupič? Jsem se na štěstí z toho vystřílel, ale bylo to nepříjemný. Přepadávají lidi takhle na cestě, to. Tady se zase střílí to. Nějaká velká přestřelka to. Já jedu dál, to ať se to tam pobije. Já mám zakázku. No už jsme v té oblasti, tady by to mělo být. Masa hledáme. Tam vlezu takhle, tudy.
Podívám se nahoru, sám. Tam ohniště asi bude tady někdo. Svej. Musíme tenhle vchod z druhé strany. Taky ne, tak přes okno, jestli to nepůjde. Hele, on je tady, zahrádkaří. Nechce dostat hraběma, jo. Mr. Thomas Downs, you owe me money. No, I'm. We ain't a charity, Mr. Downs. Really? Threaten me, would you? To by mě fakt chtěl uhodit hraběma, tyhle. Je šašek. I don't care about your family. Why did it have to come to this, huh? Believe me, sir, I didn't want this either. You ain't such a do-gooder, are you? If you're running out on debts... I'm not running anywhere. I'm doing my best for you. You are a slippery little bastard. But I got you now. Please, please, show some compassion. Please. Strauss told me you needed a meeting. You saying he was right? What will that solve? Your dad's caught you, mister. And it ain't letting go. You borrowed money from my business partner, Herr Strauss. You owe him, you took the money. He wants it back, what's not to understand? Where's our money? I don't have it. Sell your place. We already owe more than it's worth. Then sell your wife or your family. Teď běžíš jeho rodina k tomu. We ain't your idea of charity. Is that clear? Thomas! What are you looking at? Thomas! I said, what you looking at, woman? My husband isn't well. If we could just have more... Like I said, we ain't nobody's idea of charity. Get us the money. Takhle, to jsou kšefty tohle. Tady Míša kouká přes hodinu a zajímá ho, kolik má hodin. Vykřičník, mám to tu rád. Píše se to dohromady, teď to napsal Robomi 11. Jo, na to je ten příkaz. Tak, Míša už se taky napsal, tak kolik má Míša? Míša nemá nic, ty vole, ještě nemá žádnou třídu a to si kouká. Asi nepíšeš do chatu, víš, ono to chce občas i něco napsávat. Zjistit třeba jenom ten vykřičí, mám toto rád, zjistit si to a ono tě to už bude registrovat, víš. Zdravíme toho Bizona, kam ho dáme? Kam ho dáme? Kuchařovi, nebo no to asi ne. Ještě jako jinému. K jídlu to není. Tilly.
Vůbec nevím, kam se to dává. Kam to mám dát? Ale možná tam, jak je ta tečka označena. Jo, asi dojít k tomuhle. Ale najednou to nemá. Tohle je ten úkol s tím vymáháním dluhů, to není ten předtím. Jo, ale pustil to na zem. Dobrý, myslím si, jsme splnili. Hold jsme to z něho nedostali, z toho chudáka ty prachy. To se bylo škoda zabíjet. S tímhle nevím, to. Kam se to dává? Jak se daří, se ptá Tařan. Dobře, dík za optání. Je tady nějaké místo, kam to můžu dávat? Jako... Někam na kobereček, někam položit. Si to vezme komunita tady. Kuchařovi jo, on to bude jíst, když to je jenom... Stáhlí z toho, maso jsme tam nechali, kuchař, jo. No. Řezníkovi. No a kde ten řezník je asi? Počkej, já se koukám na mapu to. Tady je tohle asi. Myslím. A nebo zásoby. Buď tohle, anebo ty zásoby. Nech to na koni a pak to daruješ u kuchaře. Jo, musí to být na koni, jo. Nebo jak se udělá ta mlha tady teďko. Come on now, Pearson. Nevím. Ale gulášová mísa, já si dám guláš, to. Tete se udělá mlha teď. Já mám hlad, já si sám udělám jídlo ještě. Tak já to nechám na koni teda, jak říkáš, no. Už by se měl převlít zase, jo. Půjde se lehnout. Vykoupeme ho někdy, až přijdeme k řece. Tam se pak vykoupeme. To koně máme tamhle. No, necháme tady, tam bude mít trošku těžší, no. Zásoby. Zásoby. Myslíš, jo. To je vedle, to tam někde bylo. Tady jsou zásoby. Tak zkusím ještě ty zásoby teda. Chudá kůň, to je, když bude fotky s tím.
Kde to mám to označený? Co si to označil ty zásoby? Křížkem. Už je to zase v čudu. No je to tohle, to stejinko, nebo co to je? No když tomu přijdete blíž, tak to zmizí, no. Tady jsou zásoby. Položit. To nechám takhle, jako na zemi, jo. To byl boss. Co to je? Pearson said he's short a little meat for the pie. Stop it! This ain't funny! Oh, I disagree! Now, why are you so afraid of a pair of gelding tongs? I thought you were the horse you expert! You ain't written that! Co to je za zábavu? What do you reckon, Morgan? I reckon you two are made for each other. Made for each Watch other? Watch out, Bill! Já mám to položit na ten stůl nějak. Bo tady. Daruj! Už jsem to našel. Darovat. You know these hides and furs can also be done up in the coats. No, a teď vybereme, počkej, to není ono. Dobře. To je ono. Chudák by zempa, to je ono. A to darujeme do fondu. A mělo by to zmizet. A je to pryč. Takhle se to dělá. Tak jo, tak jsme to darovali. Je to dobrý. Tak už vím jak. Tak zásoby a darovat, no. Co? Já se jdu ohřát trošku. Jdu si lehnout. Jsem unavenej. Celý den jsem jezdil na koni. Mám nějaký dopis. To jsme už četli, ne? Ten dopis. Četli. Dear Arthur, I've written this letter 100 times or more and I cannot get it right. It's me. You know it's me from the bad handwriting. I know I said when we last spoke and I was going off to get married that we would not speak again. I know I said a lot of things and I meant them, I suppose, at the time. But I'm not so proud as to not speak to people who care for me or cared for me. I've been in Valentine for a couple of months. I had some bad luck and, well, it's a long story and not an interesting one. But I am here for now. I saw a couple of the girls, or whatever the polite term is for them, that ran with you and your associates in town. And I heard tell of a man who sounded like you. I would love to see you again, if you could spare me a little bit of your time. I'm renting a room at Chadwick Farm, just north of do Valentina pojedu. Yours, Mary Linton. Mary bývala, teda. Hele, nějaká moje, tyhle, ještě do mě zamilovaná furt. Bylo to psaný v mužském rodě, ale pochopili jste, že to asi bude tahle možná. Bude to, jen to ona. Určitě bude hezčí než na ty fotce, tady vypadá jak tyhle, bych z ní měl strach. Budeme spát až dopoledne. Do oběda. Pak rovnou se najíme. A to už bude příště. Já to sejvnu. No, příštím streamu můžeme jít navštívit klidně. Podle toho dopisu. To by mohlo být hezký.
to nemůžu uložit ještě. No se to zpřístupní teďko. Už to jde. To dáme na novou pozici. Co a několik procent máme? 17. Milovali jsme jednou a pravdivě. To je hezký. To bude romantika. To bude něco pro Lucku. Ona furt chce tu romantiku, právě proto jí to nebere. Že tam má pocit, že je málo romantiky. Tak příště budeš mít, jo? Tak tohle to byl čtvrtý gameplay. Vaše hlasování dopadlo následovně. 18 bylo pro 3, nikdo jinak. Tentokrát jste se všichni shodli jednomyslně. Tak jo, tak dáme 3 pařanské hvězdy, to je hra s hodnocením 90 až 100%. Já děkuju, uděláme si ještě miniaturu. Nějakou. Takovou. Pěkný. No a já jdu děkovat. Tak děkuju všem bronzovým členům za jejich podporu. Já si to příště asi vytisknu, tak bych je zase pak přečet rychle, jo? Máme to vypsaný, je vás hodně teda. Ale z toho mám radost. Díky. Děkuji Silverům stříbrným, Petr Porchus, Jirka CZ, 2K, Daniela Kalická, Martin Seidl, Patrik Polívka, Jakub Macek, Andule, Michal Pařan, Big Francis, Milan Pecha, Pavel 1312, Michal 333, Adamisko 75, Martin Miller, Rimi, 16 Corps, Pomelo Box, Nuky CZ, Martin Elhota, Domcar 19, Radek Lhocký, Rarák, Jirka Hájek a Lukáš Zedek. To jsou všechno stříbrní členové, díky za vaši podporu. A děkuju i Goldum za tým, tím je Strider CZ, mrkněte se na jeho YouTube kanál dělat cestovní vlogy. Petr Schiller doporučuje na YouTube svou tetu, Eva Karlin hraje tam na kytaru. Dále děkuju zlatému Markovi Schneiderovi, Arnie Murimrovi, Nervoxovi, Spirit Fureovi a Romanovi. Jsou všechno zlatý pařaní Gold. A speciální poděkování patří... Četařovi, Radkovi, Federselovi, děkuju Gamerovi XXL za podporu, dále děkuju followerům na Twitchi, tím je April Jakub, Regimen 11, Bebrusek, Gentleman Games CZ, Mazanva, Nejsem Domis, Pixis, Atomová mrkev, John 0459, Mac 27, Salámek 14, George King, Drifty, no a nový veřejný odběr na YouTube, za to má 20 paskojnů, získává Petr Forst, Marek Janíček, Good Vibes, David Sluka, Ricikent, Dominik Rigo, Jarin, Grontár, Tojmasi 1, Webrusek, Angel of Death, Martin Hans, Čus, já jsem Fof, Ariaj, Delfino, DJ Sifino, Danivel, Gop, Han, Tom, Fool, Filip, RGS, Bulis, Daniel Schwab, Antonín Bláha, Jura Rozman, Shock 96, to mi připomíná, že vyjde System Shock. Možná už tento měsíc, doufám. No a děkuju. Tady to jsou ty, co dali, ne ten odběr, ale jak se říká. Atomová mrkev, ten dal ten, co tam musí přepsat, aby to bylo srozumitelný. Předplatný na Twitchi. A novým pařanským členem se stává to Tony,
Díky. To už je 50 před platitou. Tak jo, já vám přeju dobrou noc. Jo, na viděnou zítra. Zítra budeme mít takový vzpomínací stream Max Payna, jo. Tak jo, na viděnou. Zdar šapář. A díky.